Dovolte mi, abychom vás přivítali na dnešní slavnostní dní integrovaného záchranného systému v Paleřimově. Srdečně zde vítáme ředitele krajského ředitelství policie kraje Vysočina, pana plukovníka magistra Radka Mladíře. Je to nám ctí, že na dnešní slavnostní akci můžeme přivítat vzácného hosta, hejtmana kraje Vysočina, pana doktora Jiřího Věhovka. Pan hejtman přijal na dnešní slavnostní dní záštitu. Dále zde vítáme významné hosty. Starostu města Paleřimov, pana inženýra Františka Kučeru. Vedoucího územního odboru Paleřimov, pana plukovníka magistra Jaromíra Štěpánka. Zástupce hasičského záchranného sboru kraje Vysočina, ředitele územního odboru, plukovníka inženýra Jiřího Hernera. A zástupkyni zdravotnického záchranné služby kraje Vysočina, primářku oblastního ředitelství Paleřimov, doktorku Michálu Petrovou. O úvodní slovo požádám pana hejtmana Jiřího Věhovka. Vážený pane starosto, vážený pane řediteli krajského ředitelství, pane řediteli obecního ředitelství, pane řediteli hasičů, kterého vidíš složky, vážená paní primářko, milé děti. Takhle ta akce se připravovala velmi dlouho, ale bohužel přírodní podmínky jsou, jaké jsou. Takže pro učinkující, předvádějící, pro vás to bude náročné. Musím se připojit těm, kterým budu říkat, nechoďte na sluníčko příliš, hodně pijte a pak si to tady užijte. Já vám přeju krásný konečko roku, krásné prázdniny a našim předvádějícím policejním složkám, hasičům, ale i záchrance děkuji za to, že na Vysočině je integrovaný záchranný systém okolo nás všech. Krásný den a krásné prázdniny. Děkuji, pane hejtmane. Dále bych poprosila o úvodní slovo pana plukovníka Radka Mladíře. Vážený pane hejtmane, vážený pane starosto, představitelé složek integrovaného záchranného systému, vážení návštěvníci dnešní akce, děti, učitelé, všichni, kteří se tady na tom podílejí. Jsem moc rád, že po 5 letech se zde v Paleřimově koná taková velká prezentační akce složek IZS. Pro policii České republiky je to o to významnější, že letos slavíme 25 let od vzniku moderní policie, takže tady ta akce je i takovou připomínkou té naší dlouhodobé práce v 25 letech. Já doufám, že při otázka při našich vystoupení, ale i při všech vystoupení složení z IZS, uklidníme vás, ale i širokou veřejnost v tom, že jsme připraveni na to čelit výzvám, že jsme připraveni reagovat na ohrožení a že jsme tu pro vás. Není nevýznamné, že policie na Vysočině rozšiřuje svoje řady, takže kdyby měl zájem o nějaké informace, případně kdyby chtěl nastoupit ke složkám IZS, zejména k policii, tak bude vítám. Já doufám, že si dnešek užijete, opakuju z vás, čekali jenom na týden školního roku a nastavili prázdniny, takže krásný zážitek a krásné léto. Děkuji, pane ředitele, a poprosím o slovo ještě starostu města Paleřimov, pana Františka Kučeru. Vážený pane hejtmane, vážený významní hosté, vážení žáci, studenti, vás to všechny přijíte tady u nás v Paleřimově na svojově sportovém areálu. Na této mimořádné akci je tady bylo řečeno ta akce staré na mořadu konovací v pětilovní. Dneska tady uvidíte mimořádné ukázky a uvidíte tady ženy a muže, kteří jsou připraveni mimořádných situacích na zadění své životy, aby ochránili životy naše, aby ochránili
náš majetek. A umíte také, že jsou vycvičeni i zasahovat v takovýchto těžkých podmínkách, jako jsou dneska. Takže přeji vám hezký den. Předala slovo ještě pan plukovník Štěpán Kojek. Vážený pane hejtmane, pane starosto, pane řediteli, kolegové, jste teď dovolené základní systémy, všichni přítomní. Mám zde jednu milou povinnost, kdy v tomto týdnu jedna významná soša, představitelka jedné významné soši, dosáhla kulaté jubileum. A já bych byl rád, kdyby se tady mohli všichni popřát, aby všichni, co tady sedíte na voze, i svým potleskem pogratulovali. Děkujeme. A za úvodní slovo. Na dnešní den jsme si pro vás připravili bohatý program sloužení z ukázek práce policistů, hasičů a zdravotníků. Postupně se při ukázce své každodenní činnosti představí dopravní policisté, policejní soubory, zásahová jednotka, pořádková jednotka, hasiči i zdravotnická záchranná služba. Po skončení ukázek si můžete prohlédnout také statická stanoviště, kde bude technika, výstroj všech složek integrovaného záchranného systému. Prohlédnout si budete moci elektronní letecké služby Policie České republiky. Navštívit budete moci stanoviště Vesitýmu, zdravotní pojišťovny ministerstva vnitra a klubu vojenské historie. Nesmíme zapomenout také na ty, kteří nám pomohli při organizování dnešního dne. Poděkování patří technickým službám města Telřimov za poskytnutí těchto prostor a střední průmyslové škole Telřimov, jejíž studenti se budou aktivně účastnit příjemné z ukázek. I jim všem patří velký dík. A nyní bychom již zahájili program, který je pro vás připraven. Doufáme, že se vám budou ukázky líbit a dozvíte se spoustu nových a zajímavých informací o činnosti policie, hasičů a zdravotnické záchranné služby. V první ukázce se představí všechny složky integrovaného záchranného systému. Zdravotníci, hasiči a policisté budou simulovat zákrok při dopravní nehodě. Na úvod vám přiblížím situaci, kterou uvidíte. Řidič tohoto vozidla haroval, při nehodě se ještě zranil. Je s ním ve vozidle ještě spolujezdec, i ten je vozidle zaklíněný. Oba pasažeři se nemůžou z vozidla dostat. Na místo pravomocí je to vozidla zdravotníků, hasičů a policistů. Nejdůležitější pro zraněné je, aby se stabilizovali stav a z automobilu, aby co nejdříve vyprošlili. Jenom tak jim pak může být poskytnuta rychlá lékařská pomoc. Tak kolegové, z vozidla přijít, vidíte tady tu naši krásnou systémovou automobilovou střípačku, která už byla připravená na tu dnešní ukázku. Na místě mám čtyři kolegy. Vidíte, že z malé vesky je velitel zásahu, rozdává těm ostatním hasičům, kteří jsou na místě události úkoly. Úplně nejdůležitější, když hasiči přijde na místo události, je ten samotný průzkum. To zjištění, co konkrétně se stalo, k čemu došlo, kolik je vozidlo havarované vozidla zraněných osob. Protože ty osoby nemůžeme z toho vozidla vyprostit standardním způsobem, tak je budeme vyprostovat za pomocí hydraulického náření. To jsou takové ty velké, modré nůžky, které jsou tam teďka použené na trávě. Když se na ně podíváte, tak oni jsou opravdu těžké a práce s nimi je velmi náročná. Ty nůžky váží kolem, nebo to rozpíná kolem těch 20-25 kg. Jeden z kolegů tam ve středu je otvírá kapotu, kde zajišťuje to hormonované vozidlo proti požáru a úniku provozních kapalin. Zatímco zbylí kolegové se snaží ty prsty a zraněné zaklíněné osoby. Kromě toho vyprošení, které musí být rychlá a efektivní, tak samozřejmě je důležité, aby s těmi zraněnými komunikovali. Aby se získali důvěru, aby s námi co nejvíce a co možná nejlépe ty zraněné osoby komunikovali a pomáhali nám, aby tady
zásah byl úspěšný. Na místě můžete vidět krásnou spolupráci, která probíhá mezi hasiči a zdravotníky, kteří jsou také na místě zásahu a poskytují tu neodkladnou první pomoc. Je důležité, aby opravdu musíte těm zraněným osobám ta první pomoc dostala co možná nejrychleji. Vidíme na místě i policisté, takže dokonalá souhra všech služeb integrovaného záchranného systému. První záchranář má při tomto zásahu své nezastupitelné místo a všechny činnosti, které na místě kolegové je různé hasičů, policistů a zdravotníků provádí, musí být dokonalá souhra. Viděli jsme, že spolujete si trošičku zmatení, že asi trochu nějaký šok přehodě, což se někdy stává, že oběti těch nehod nebo těch, kdo jsou účastníky, tak mají trošku takové neurologické volání a snaží se to místo události co nejrychleji opustit, takže jste chtěli ten hodný zákrok kolegů z řad policie, kteří okamžitě toho spolujete zachytili, protože i on bude vnímat, že rovně dostane ušetření. Tým kolegům, kdo se nám nezvímu, má asi i těmi kteří dostal ten zvozidla zraněného zatkněného dítě, kterého i hned po vyproštění budou předávat do péče zdravotnické záchranné služby, se kterou vám i se spolupracují. A já bych poprosím o komentář práce zdravotníka paní primátku Milady Petrovou. Takže teď můžete vidět, jak kolegové z záchranné služby kolegyně zajistila stav pacienta, který je chudící, zjistila, že je možné ho bez rizika ponechat pouze vlastně pod dohledem policie, že nevyžaduje neodkladný zdravotnický zákrok a můžou se plně věnovat tomu zraněnému řidiči, který je evidentně zraněný vážně. Můžete vidět, že ještě v autě mu byl nasazen krční límec, aby se zabránilo dalšímu poranění krční páteře, které v tomto případě velice ohrožená. Byl vyproštěn na speciální rám, který umožňuje pacienta přenést a sloužit na naše lehátko. Na tomto rámu je možné vlastně pacienta jakkoliv transportovat a ten rám spodní je tím, že se rozpojí, čímž se minimalizuje možnost poškození páteře. Zdá se, že má zraněnou dolní končetinu nohu, proto moji kolegové dávají do speciální vlahy, která tu nohu se nevyvíjí, aby tam nedocházelo k postupnou bolestivosti a dalšímu zhoršování toho poranění. Jakmile bude tento pacient zajištěn, zajistí mu i speciální kamilu do žíly, kterou
učitelům budou moci podávat léky, tak aby zabírali velice rychle. Těmi zmírní bolest, kterou ten pacient má, a bude možné ho potom transportovat na ošetření do nemocnice. Všechny tyto úkony provádíme z části ještě před vyproštěním, z části hned po něm, tak aby se co nejvíc zkrátil čas, který stráví pacientem na místě, a tak, aby se co nejrychleji dostal do nemocnice k definitivnímu ošetření. Kolegové z Hasičského záchranného sboru jsou vyškolení i v těch základních úkonech u nehody zdravotnických na půl. Pomáhají nám tam, protože velice často jsme právě jenom v tomto složení ve dvou lidech a ty ruce navíc nám potom velmi pomůžou. Přichází na řadu ještě ověření těch podrobnějšího změření životních funkcí, krevní tlak, sízení krevní systém a podobně, abychom měli o pacientovi zdravotním stavu maximum informací. Kolegové na sliči následky připravují nosíka, na který si pacienta budeme moci naložit do sanitního vozu. Thank you.
Ostřel jsme dveře a podle se přihodnice otevřel ostřelnou i Čekotova posila. Tady je kolegové, zásadní podělí, které jsou já jsem taky docela těžké, protože mě je docela nádherná, vyskytují se na všechno dokonalé vyskytí. Ty vyskytí jsou dokonalé chrání před tím, aby si oni sami, čili oceňování nás celkově nežádné udalosti, případně jen neprůkladně vidět, aby si oni sami utížili. Takže komorní místo je Červa, těžký vlastní oděv a samozřejmě i boty, které jsou nezbytné, protože jsme měli dítě, že nám stavou zlova tady přety, jsou tam ostré knásky, které při tom vyprošku nic nechají.
kteří se přebrali za paská, protože vidíte, že oni do vás určitě nezvání kremfale, ale určitě vám musí své kolegyně od Alexie, která vám řekla, co bude následovat, já si myslím, že to bude určitě krásný program. Další ukázce se vám představí policejní psychologie z oddělení služební kinologie. Ještě počkáme, až bude ten mrak odstraněný z plochy. Propátrávání a prohledávání určitých lokalit,
že zadržení nebezpečných pachatelů, pátrání po pohřešovaných osobách a podobně. Protože služební pes musí okamžitě reagovat na každý projev svého psovoda, je jejich výcvik velice náročný. Nyní vám kolega ukázky některých projevů převede. Chtěla bych vám teď tady předat jednu takovou důležitou informaci, jak už to návštěvníky, tak zejména pro učitelky, které tady děti doprovázejí. Vzhledem k tomu, že je dneska opravdu veliké horko, tak kdyby náhodou někdo potřeboval vodu, tak je tady pro vás připravená, můžete si přijít sem k nám, a nebo je zhruba v půlce tribuny na stolečku, takže tam si je taky možné přijít, ale pokud by opravdu někdo neměl dneska tekutiny sebou, prostě neměl by vodu, tak opravdu to nepodceňujte. Připravili jsme si tu vodu tady pro vás, je samozřejmě zdarma, takže opravdu můžete této možnosti využít.
slyšet pes, co by šel pachatele. A pachatele po celou dobu sleduje, aby v případě jeho pokusu o útěk mohlo sledovat. Thank you.
ty posudky, které jsou na tom dokonalou ochranou před plameny. Když se na to podívá, ono se to nepovedlo, protože asi budeme muset použít něco jiného. Asi jenom to by toto nestačilo. Thank you.
dobu a znovu jsou vedení nejvesnější, tak se to dochází k tomu, že ta skupina se celá uklidní, protože jí chybí právě ty osoby, které to násilí ve skupině podněcují. Tento zákrok je tak velice účinný, zvláště při zasahování proti pachatelům, kterých je velké množství. Dobře, takže stanitka nemáme jeden.
ještě se na místo dostavila profesionální posádka, profesionální patinace ze základné zkusy. Přemírají starkovosti, aktivují přístroje, které umožní vědomky zjistit, jestli je možné pacientovi pomoci elektrickým výbojem při srdeční zástavě, nebo jestli takový výboj nebude účinný. Nálepí speciální elektroda pacienta. Vidíte, že pan Hubínek může vysílat děti, na kolik to nedá vysílat děti do volné ruce, aby mohla vykonávat nespecifické biologické úkony, zajistili si výkazní cesty pacienta, zjišťují a vidíte, že výboj je indikovaný. Než je takový výboj aplikován, všichni musí dokázat, že se nedotýkají pacienta, protože by tu chvíli byly ohrožena. A okamžitě po výboji pokračují masáži. Vidíte, že se vystřídali, protože taková srdeční masáž, když má být dobře prováděna, je poměrně velmi náročná. Mezitím zajišťují další potřebné věci, zajišťují si, že to nebude podávat léky. Kartuličku proběhne kontrolu, kartuličku věku, jestli je pořádku, nebo jestli se má první ten špatný rychlost, nebo co se nevěří, aby vám se na to co nepohledovali. Thank you.
Možná to dané vybuchne. To je jasný.
tak i druhého kolegy musí proběhnout a očistání druhého kolegy procházet takovou tou dělovou strchou, aby byly úplně dokonale čistí. Vy pokud se děti setkáte s nějakým barem, s nějakým sudem, tak rozhodně vás zajdeme všichni, abyste na to hladku stáhali na ten sud, abyste s ní nějak manipulovali. Vždycky je dobré sobrat na nějakého dospěláka, požádat někoho o pomoc nebo předvolat, pokud máte na tom telefon hasiče, aby se na to ten sud podívali. Tak už máme jednou kolik bezpršené, už se takhle krásně rozkrte, aby ten oděv byl dokonale čistý a aby mohlo dítě ještě použít. Yeah!
dohlednout statická stanoviště. Doufáme, že se na dnešní den stávení se zkušeně integrovaného základného systému výběru a přinese vám spoustu zajímavých informací. Chtěli bychom vám popřát krásné a hlavně bezpečné prožití prázdní a budeme se těšit třeba někdy příště na viděnou.
První fungoval tak, že jsem řekl hodně na kozu nebo napsal. Takže jedna ruka a druhá ruka se tam zamkla. Protože samozřejmě logiky nebylo možné to nějak zamknout, takže on se to dotáhl a šel se to trošku zprávit, měl jsi si zámeček. V té době už jí druhý rozkouta potřečně držel, protože jsi nemusel stát. Jedný zámeček bychom měli dát, nebo jsem tam možná zatáhnutý. Za tenhle konec, když neměl ty třebající, tak hodil za tohle toho. Tak ono to přitáhneš, no. Tak jsi to zkusil. Jo, dobrý, já u té automatu, že to nepotřebuju jako řadě, to je v pohodě. Armáda se mluvila, ty vole, nějaký krv, nějaký aktivizační. A že se už nebyl.